Tak holky, vstávat a balit. Dneska je poslední den, tak si to pojďte ještě vychutnat a užít. Rozhodl jsem se, že tak, jak jsme tábor začali, tak ho i ukončíme. To znamená, že si dneska vezmete koně bez sedel, hlídat, respektive na starost to budou mít certifikované holky, budou dohlížet na to, aby se nikomu nic nestalo a pojedete opatrně. Tak šup, pojďte na to. Hned po projížďce budete muset balit a už pro vás přijedou. Ne. Ježiš, nech toho, chceš, aby mě bolela hlava z tebe. Já odtud pryč nechci jet domů. Proč tenhle den přijde každý rok? Protože tak to prostě je, pochop to. Co pak ty se netěšíš na Jaspera? Mně třeba Sabrina chybí. Jo, těším, ale vždyť víš, jak to myslím. Prostě se mi bude stýskat. Jo, mě taky, ale tak... Ach jo. Hurá, hurá, hurá! Co blbneš, snad nechytla od Míši amok. A proč se vlastně raduješ, vždyť odjíždíme? No právě. A víš, jakou jednu úžasnou pozitivní věc, možná je to jediná pozitivní věc, kterou má odjezd? Ne, to nevím. Že budu spát ve svý posteli. Nikdo mě nebude strkat nohy do ksichtu. Nebudu poslouchat ničí chrápání. Skvělý, v tom případě mám taky radost, protože nebudu poslouchat každý den tvoje blbý keci. To si děláš srandu. To jako vážně, má to být snad urážka? Ha? Ne, dělám si prču. Musím ti na to něco říct, ne? O, i když ono něco na to možná bude. Hele, víš co, já se jdu radši podívat, koho dneska mám. Jinak bych ti musela jednu vrazit. Jo, to víš, že jo. Kdo je tady nejstarší? Tak, co to máme? Falado? Bez sedla? No to snad ne. Je, mám Ronisu. No tak to bude taková závěrečná pohodička. Tak kde pak jsem? Sylvestr! Hezky! Koho mám? Bez sedla to bude. Koho mám? Montyho! Jupí, velkýho koně, super! Tak, co tu je na dnešek? Harris. Zajímavé. Je, já mám Polary. Tak co, budeš aspoň dnes spokojená s tím, koho máš? Jak to mám vědět, musím se podívat. Orion? Cože? Vždyť je úplně v pohodě. Já mám třeba Cože, Renauda? No, vidíš. Vidíš, co mám říkat já, ha? No, je fakt, že jet bez sedla na Renaudovi bude asi výzva, ale já na Orionovi nikdy neseděla. Mika, jupí. No, já mám Tali, cože? Na ty jsem snad v životě nejela, ale prej je hodná, no tak uvidíme. Tak si to užijte, holky, a ne, že si to budete schválně protahovat, musíte se vrátit včas na balení. Nemyslete si, že za vás budu uklízet ten bordel v pokoji a ještě po vás balit, to teda rozhodně ne. Dohlédneme na to, pane Ville, aby všechno proběhlo v pořádku a samozřejmě, že se vrátíme včas. Jo, můžete se na nás spolehnout. To doufám, holky, spoléhám na vás. Jestli někdo poslední den přijde se zlomenou nohou, prosím vás, kdo by si lámal nohy, když se mají do školy? Amanda, to je možná právě ten důvod. Jo, pravda, jasně. Nebojte se, všechno bude v pořádku. Fajn, tak jo. Budu vás očekávat tak za hoďku a půl. Holky, že mě někdo z vás hodí na Montyho, já na něj sama fakt nevylezu. To víš, že jo, pojď. Hop a seš tam. Díky, Steli. Není zač. Hodnej kluk. Tak jo, holka, to jsem silně zvědavá, jaký to s tebou bude.
jelikož na tobě sedím poprvé. Jestli z tebe spadnu, tak to bude tvoje chyba. Promiň. Co? No, ale tak jako kdo by padal z Oriona, já myslím, že on je v pohodě, ne? Já nevím, já prostě novým koním nevěřím. No a to je právě ten problém. Ty jim nevěříš, oni to z tebe cítí. Musíš být uvolněná, v klidu, prostě jo, je to kůň, zase jinačí kůň a já ho vnímám jako kamaráda. Já nevím, já to asi nějak neumím. To už je dávno, co jsem seděla na poníkovi. Ale opravdu vám to spolu sluší, Alilo. Co takhle začít praktikovat drezuru i na ponících? Já myslím, že bys byla skvělá. Ha, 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 ne, děkuji. Šaga je nejlepší kuň, kterého jsem kdy měla a na tom nic měnit nehodlám. Holky, to je něco. On je úplně úžasný. Ty jsi na něm ještě neseděla? Já myslela, že jsi na něm v loni jezdila. Jo, možná jo, ale tak to je fuk, to znamená, že to nemůžu zopakovat, je prostě skvělej. Víš co, to se ti jen tak nepoštěstí sedět na takovým dostihákovi. To máš pravdu, to ne. Ne, že bych to chtěla zavést do denního režimu. Proč? Vždyť jezdíš dostihy, máš ráda adrenalin. To je sice pravda, ale upřednostňuju spíše koně nižšího rázu, i na ty dostihy, jako je Texas. Taky mají sílu, taky jsou rychlí, ale nejsou to takový ty poblázněný... No, nerada bych tady Renauda urazila, abych pak neskončila hlavou v hlíně. Já rozumím ti, co myslíš. U mě je to trošku jinačí, ty si musíš dávat větší pozor. O, děkuji za uznání. Tak pojedem, ne? Vždyť jedeme, nemůžeme kvaltovat, aby to nedopadlo špatně. Prosím tě, co by se mohlo stát? Máš Renauda, Amando, to by se mohlo stát. Chápeš, kam tím mířím? Co? Víš, kolik koní jsem skrotila? Pamatuješ na Figara? To už je pěkně dlouho. A pak taky Monocera. Já jsem skoro jako kovboj. Dovolila bych se zasmála. Pořád jsem jedním z vedoucích téhle výšky já a já říkám, pojďme zrychlit. Ale nesmíme to přehánět. Co pak já někdy něco přeháním? Já, jaj! Holky, nespomalíme, já se bez toho sedla nějak necítím. Hej. Mně to bylo jasný. No jo, tak musíme brát ohled i na ostatní. Nějako jim to trvá, co Zuzanko? Jo, strejdo, už mě to nebaví, kdy přijede to auto? No právě, že tady za chvíli bude, tak by mě zajímalo, jak chtějí to balení stihnout. Když tak odjedou bez kufrů, no to by to dopadlo. No, už jsou tady, skvělí. Tak co, holky, dobrý, nikdo se nezranil, dopadlo všechno dobře. Jo, jo, v pohodě. No, jenom jsme v zatáčce málem vyklopili Míšu, ale to se nepočítá. Trošku ji ujeli kopejtka. Co? Počkej, až budu mít jednou na starost výšky, já postarám se o to, že to bude taková dráha, že se nevrátíš. Míšo, Amanda je dostihová závodnice. Tobě je 9. Vážně myslíš, že ty bys dokázala jet tak, abys jí vyřadila z provozu? To asi těžko. Holky, nechte toho špičkování a běžte si prosím vás balit, ano? Vždyť už letíme. Zbohem postýlko, zbohem koberečku, zbohem poličko. To byla moje polička. To je jedno. Kde je ten kýbl, co jsem tady měla ty 2 dny? Chci mu taky dát zbohem. To si děláš legraci. Ach jo, zase za rok. No jo. Tak, holky, tímto bych rád ukončil Summer Paradise 2019. Doufám, že se vám tady líbilo a že jste si tábor užili. Že jste prožili spoustu zajímavých věcí.
že to bylo přínosné, no a že jste se taky něco naučili. Tak v tohle všechno já doufám. A snad se tady za rok zase sejdeme ve stejném počtu. Mně si zapište rovnou, rovnou mě tam přihlašte na ten příští rok. Mně taky, jo, i mě. Tak to jsem rád, holky. Tak se uvidíme zase někdy, buď to na ranči, a nebo až přijedete vy. Zatím se mějte. Naschledanou, pane Vile, mějte se.